Jak nabíjíte více zařízení najednou doma? Používáte kabely, bezdrátové nabíječky nebo už příslušenství s MagSafe? Já jsem postupně přešel z kabelů na bezdrátové nabíjecí plochy a teď už nedám dopustit právě na MagSafe. Výhodou hlavně je, že se iPhone hned přichytí k magnetu. Nemusíte ho různě posouvat po nabíjecí ploše, než začne nabíjení, a taky jde přichytit svisle a nespadne. Když pak používáte iPhone, Apple Watch a ještě třeba AirPody, je ideálním řešením nabíječka 3 v jednom. Těch už se mi na stole vystřídala pěkná řádka. Žádná ale neměla teleskopickou tyč, na jejímž konci najdete MagSafe puk. Mofi nabíjecí stojan je tak unikátním doplňkem. My si ve videu ukážeme, jak vypadá v detailu, otestujeme rychlosti nabíjení a v závěru si povíme, jestli se vyplatí koupit i za poměrně vyšší cenu, za kterou se prodává. Ještě ale předtím budeme rádi, když dole pod videem kliknete na like, video okomentujete nebo dáte rovnou odběr celému našemu kanálu. A teď už jdeme na to. MagSafe nabíjecí stojan od společnosti Mofi je pořádně velkým příslušenstvím. Krabice je tak celkem objemná a na delší cesty se rozhodně pronese. Uvnitř naleznete velmi milý nápis a vedle něj samotný kovový stojan. Ten se skládá z masivní základny, teleskopické tyče a dvou MagSafe puků pro nabíjení zařízení. Ze spodu naleznete údaje o výkonu jednotlivých nabíjecích ploch a místo pro zapojení napájecího kabelu. Na rovné ploše stojí naprosto stabilně a vysunutí středového sloupku jde tak akorát snadno, aby se vám zase nevrátil zpátky, ale nemuseli jste zase vynaložit tak moc síly. V balení je ještě napájecí adaptér s kabelem, je tak příjemné, že nemusíte myslet na obstarání adaptéru nebo nějaký hledat doma. Přívodní kabel je dlouhý 1,5 metru, takže by měl vždy stačit a na jeho konci najdete konektor. Nejedná se o USB-C nebo podobný typ, nebudete tak moc použít svůj vlastní kabel. Kromě už uvedeného najdete v krabici i návod, kdybyste v něčem tápali. Třeba nákres, jak šikovně schovat napájecí kabel, se určitě bude hodit. Nabíjecí stojan je doplňkem 3 v jednom a zvládne nabíjet 3 zařízení současně. Při tom všem vypadá skvěle a hlavně je opravdu velmi stabilní díky své váze. Ta činí 660 gramů, takže je několikanásobně těžší než takový telefon. MagSafe nabíjecí plochy pak pevně uchytí magnetem telefon nebo hodinky a začnou je nabíjet. Tady můžete vidět, jaký nabíjecí výkon je k dispozici pro jednotlivá zařízení. Ve spod je místo pro zapojení napájecího konektoru. Ten stačí zasunout a pootočit ho o 90 stupňů. Tím se schová pod základnu a nebude vyčnívat. Můžete tak stojan postavit a zezadu uvidíte už jen kabel. Celkový nabíjecí výkon činí 36 W a bezpečně obslouží všechna položená zařízení, aniž by se nabíjení některého z nich zpomalilo. Po zapojení do zásuvky se na chvilku rozsvítí přední dioda, která potvrdí, že je stojan připravený na nabíjení. Větší MagSafe puk můžete naklánět směrem nahoru nebo dolů a lépe si tak nastavit sklon položeného iPhoneu. Už zmíněná teleskopická tyč jde vytáhnout až do výšky 40 cm. Pokud ji naopak úplně zasunete, bude výška stojanu 19 cm. Hned po položení telefonu začne nabíjení a uvidíte na displeji animaci. Nabíjení funguje v režimu na výšku i na šířku. Ve vodorovné poloze tak můžete používat i funkci klidový režim. Hodí se například na nočním stolku, kdy chcete vidět, jaký je aktuální čas. Na základně je pak prohlubeň na položení AirPods sluchátek. Nabíjení opět signalizuje LED dioda. A jako třetí zařízení přidáme Apple Watch Ultra. Začátek nabíjení vidíte na obrazovce hodinek a i tady se může hodit režim nočního stolku. Stojan je masivní, ale oceňuji, že je přesto dostatečně kompaktní, aby se vešel i na malý noční stolek. Díky výsuvné tyči můžete navíc telefon zdvihnout a lépe si přizpůsobit pohled na jeho displej. Dovedu si představit využívat stojan třeba i na videohovory na pracovním stole, nebo pokud chcete něco natáčet iPhonem. Nemá smysl na nabíjení každého zařízení používat jiné příslušenství. Tak to máte vše v jednom a obsadíte také
doma jenom jednu elektrickou zásuvku. A jak je na tom s rychlostí nabíjení? Protože Mofi si potrpí na certifikované příslušenství, podporuje stojan Made for MagSafe funkci a zvládne rychle nabíjet telefon. Také u Apple Watch je k dispozici certifikace Made for Watch. A je jasné, že základní modely Apple hodinek dobijete rychleji, ale ani větší ultra nebudou trávit na nabíječce dlouhou dobu. AirPods pak žádné rychlonabíjení nemají, ale si jich dlouho vydrží ani není třeba. Tak co myslíte? Nabíjecí stojan od Mofi má plnou certifikaci od Apple, takže nabíjte opravdu rychle a těžko najdete MagSafe nabíječku, která vám dobije iPhone nebo Apple Watch rychleji. Taky výsuvná tyč se hodí a masivní konstrukce odolá snad úplně všemu, takže pěkných pár let určitě poslouží. Cena lehce přes 4000 korun je na první pohled vysoká a oproti neznačkovým nabíječkám je samozřejmě o dost jinde. Ale stejně jako si rádi připlatíme za iPhone a koupíme raději ten, tak tady to vidím velmi podobně. Radši než za poloviční cenu No Name MagSafe doplňky, tak s Mofi mám jen ty nejlepší zkušenosti. V batohu tak třeba nosím jejich powerbanku, kterou si dobiju i MacBook a to její zpracování je naprosto precizní. Výhodou také je, že už v balení dostanete nabíjecí adaptér a nemusíte se schánět po dalším nebo řešit, že máte doma jen méně výkonný. Líbí se vám nabíjecí stojan od Mofi? Jestli ano, tak dejte like i našemu videu. A pokud potřebujete vědět něco dalšího, napište nám to do komentářů. Rádi na to odpovíme. Mějte se krásně, odebírejte nás a zase brzy se těším na viděnou. Ahoj!